Vítám vás u dnešního videa. Doufám, že se vám bude líbit. Použiju dneska barvy Amsterdam a Pebeo, obě dvě modrou se žlutou. Barvy Pebeo jsou neprůhledné, mají značení černého čtverečku, neboli opak. A barvy Amsterdam ty mají čtvereček, který je napůl černý, napůl průhledný, jsou poloprůhledné. Na roztírání zde používám váleček na linorit. Mám hodně druhů válečků, nebo více druhů válečků. Na e-shopu mám takový, řekněme, nejlevnější, nejobyčejnější, ale používám ho taky dost a ráda. Je takový lehčí a menší, teda mám velikost než tady ten, a taky se s ním dobře pracuje. To je individuální a vlastně u válečků je celkem jedno, jaký máte. A tady jsem použila teda barvy Pebeo, který trošku rychleji schnou. Ona je docela horko, takže prostě ty barvy schnuly více, než jsem čekala, a tady jsem přidala barvu, udělala jsem chybu, že jsem ten váleček předtím otřela, takže jsem začínala znova a bylo to znát. Nicméně ten den to byl první tisk a podložka se vždycky musí trošku zahřát, aktivovat. Ten první tisk, který budete vždycky v ten den dělat, bude takový jiný než potom ty další. A rozhodla jsem se použít tady obilí. A tady jsem zrychlila ten záznam trošku, protože jsem v tom docela pomalá a to se potom projevilo v tom, že ta barva rychleji zaschla, což uvidíte. Používám pravítko, abych ten papír vycentrovala. Jsem si na to už zvykla a používám ho snad pořád. Tady používám papír 220 gramáž, takže se do něj barva vpíjí pomaleji. Je hodně silný, tuhý ten papír. A jak vidíte, tak ten tisk není úplně dokonalý. Co je dokonalé? Při práci na Jelly Plate právě, že mně se třeba ty tisky, které nejsou jakoby dokonalý, líbí víc. Tady hodně zbylo barvy na podložce, což vůbec nevadí, tak udělám další tisk, tady dávám už víc barvy. Tady právě zjišťuji, že byl lepší menší váleček a to je přesně ten, co je na e-shopu a dobře se s ním pracuje, obzvláště pro děti bych řekla, že je vhodnější, je lehký. Zase použiju obilí, samozřejmě stejný, není to problém, když je na něm trochu barvy. A tady jsem místo toho 220 gramážového papíru vzala papír watercolor papír. Tam je takový strukturovaný, slabší a strukturovaný, a ta savost toho papíru je taky trochu menší. A ty barvy Pebeo celkem rychle schnou proti třeba Amsterdam, což může být výhodný třeba právě pro děti, že nemusí tak dlouho čekat, než to zaschne.
protože i pro mě je to někdy zkouška trpělivosti. Vlastně vydržet, než ten papír sundám, abych ho nesundala předčasně. Ty barvy, jak jsem říkala, jsou poloprůhledné. Když takhle mícháte barvy, tak je vhodnější použít vždycky stejný druh té barvy, protože kdyby byla jedna neprůhledná, jedna poloprůhledná, tak ta neprůhledná samozřejmě je výraznější než ta poloprůhledná. Existují i barvy průhledné úplně, ty mají ten čtvereček na tom značení úplně bílý nebo prázdný. Ty barvy Amsterdam jsou na první pohled sytější. Možná jsem jich dala i trochu víc, ale ta barva je prostě intenzivnější. Ty barvy jsou kvalitnější, dražší. No a ten tisk je, myslím si, hodně výrazný, pěkný, ale tady vidíte to srovnání, že si myslím, že to jako nevadí, prostě každý má svoje kouzlo. No, ještě jsem se rozhodla pro jeden tisk, protože trochu barvy na podložce je. Tak ho zopakuju a použiju jiný papír, použiju japonský papír. A na všechny pomůcky se vám budu snažit dát odkazy do popisku videa, abyste si mohli dohledat. Ten japonský papír je opravdu skvělý. Je to hladký, jemný papír, zároveň je pevný v tahu, odolává vlhkosti, nebo ta barva ho nějak nerozmáčí, takže opravdu výborně se s tím pracuje a z té podložky většinou všechno se sundá. Nezůstává nic na podložce, když to necháte pořádně zaschnout s tím japonským papírem. No a který se vám líbí nejvíc? Mně se asi líbí ten druhý tisk nejvíc a tenhle ten poslední potom. A tady tím japonským papírem asi, on je takový lesklej. Já vám děkuju moc za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak budu moc ráda za like a budu se těšit příště. Ahoj!